Martin Růžička, první domácí zápas, vychytaná nula, vypadá to na docela pohodičku. Tak pohodičku, spokojenost, takhle to řeknu. Dobře, spokojenost, pojďme po stopách toho zápasu. Co v něm bylo nejdůležitější? Asi to, že jste rychle nabili vedení, které jste ani náznakem nepustili. Určitě tam půlku zápasu jsme drtili a dali jsme 104 góly a pak ten byl trošku útlum té hry a už se dohrál, bych řekl trošku. No. Jak se ti chytá v takovém zápase? Aby řekl, já jsem se půlku zápasu na ten puk moc neštáhnul, takže já jsem měl trošku tují nohy a rozejbal jsem se až tý přeslovce v druhé třetině. No. To se právě chci zeptat, byl to takový ten moment, kdy se ten zápas mohl lámat, protože kdyby Litvínov skóroval, mohlo to třeba dopadnout celé úplně jinak. Tak je to možný, tam jakoby, já bych řekl, že to poslední, nebo poslední, nechci říct poslední, ale že se mohlo ještě lámat na konci druhé třetiny, když jsme měli tu přesilovku, jo, že tam ujeli kolikrát 2-1 a jsme to nezahráli dobře, no, ale jak perfektní zápas no, od nás. Výkon týmu stojí a padá s gólmanem, ale zeptám se trochu jinak, jak ti pomáhala obrana, aby ten gólman mohl stát? Tak vy jste to viděli, jako půlku zápasu jsem tam neměl bránit, co dělat, no, takže hráli kluci super. No. Na druhou stranu přišel tam moment, kdy rozhodčí se jeli konzultovat celou situaci s videem. Ty si už mě říkal, že jsi asi nevěděl, takže jsi předpokládám nebyl jistý. Já jsem to měl zády, jo, ten puk, takže já jsem vůbec nevěděl, co píská a proč to píská. Jsem byl rád, že to samozřejmě nebyl gól. Jo. Dva zápasy, 4 body, asi takhle ten start mohl vypadat, myslím, že můžete být spokojeni. Já si myslím, že jo, protože v tom Brně to bylo těžší utkání a myslím si, že můžeme být rádi, že jsme odvezli jeden bod a teď doma jsme přivedli perfektní výkon a navázali jsme na to. No. Honza Kolář tě podpořil, jaké jsou tvé pocity, protože srčíš strašným optimismem, obrovskou radostí, je to tak? Tak já mám radost toho týmu, protože si myslím, že hrajeme dobře. No.